Tak. Teď se nacházíme u bývalého kravina, takže vás vítám u tohoto urbexu. Uvidíme, co tady najdem. Páne jo. Hele, ty knížky zůstaly ještě. Wow. Celkem docela zachovali. Pane jo. Takže vítám vás. Docela jako zajímavý. Nacházíme se na Vysočině. A já jsem tady se svou rodinou, takže se tady teďka tak trošku kocháme. Jinak budu moc rád za odběr, případně i za like a i finanční podporu. Moc mě to potěší. Takže se tady tak nějak porozvědím, co tady všechno je. To je celá taková zajímavost. Tady byly krávy. Správně. Takže nacházíme se v opuštěném kravíně. Sice o tomto místě už jsem věděl nějakou dobu, ale nějak, ještě tehdy jsem ani nenatáčil urbex. Takže tady vlastně to vidíte. Jako je to určitě ta zajímavost. Co na to řekneš ty? Je to dobrý? Říkáte to jako horor. No, myslím si, že nějaký horor by to bylo docela dobrý. Já se bojím, že někdo vyskočí tyhle. Ale je tady ještě docela vidět sláma. Ale no, není to zase tak špatný. Takový rychlej urbex. Zajímavý, no a i skříně tady ještě starý. Než myslíš, že to je jídlo pro krávy. To je skříň tady. Je stará skříň. Možná by se dalo ještě dostat nahoru, podívat. To tyhle, co jdeš pod velký díry. Tady už asi nic není, nebo co tady je. No, tady asi už nic zajímavé nebude. Ono to má ještě nahoře patro, se můžeme podívat. Nahoru. A aby to viděl, že se půjdeme podívat nahoru, co vy na to? Tady teda byla asi nějaká sypka, což tady... Jo, takže vlastně tady v tom bylo zrní, co dostávali vlastně dobytek. Dneska už je to teda všechno opuštěné, protože dneska už takový ani farmy prostě nesloužil ve vesnicích. Ale je to taková zajímavost tady určitě, jako jo. Takže to asi nějak tak, jinak vidíte, nějaký stoly tady zůstaly. Jo. Takže za mě jako celkem dobrý, jo. Tady v tom měli slámu, tady v tom nejspíš asi měli něco jiného. Jo, nějaký pozůstatky tady zůstaly, ale moc toho tady teda není, no jako nějaký aspoň nábytek tady je. Nějaký takový zásuvky skříně. Myslím, že tohleto místo tady používají hlavně bezdomovci. Jo. Jo, takže jako vidíte, no. Tady dokonce dalekohled tady je. Dívej se. Kdo má dalekohled? Dívej. Jede? Vidíš, to normálně dalekohled. To nejede to. Jak to? Já tam nevidím nic. Bude tady tma. Dobrý no, celkem. Tady jsou boty. Vajíčka tady jsou. Myslíš, že třeba tady bezděláci nějak žijou? To funguje. To funguje normálně, no. Co si myslíš, že tam bude? Bordel. Fuj, takový hnis. Fuj. Co tam bylo? Fuj, co tam bylo? Nějak, jako kdyby voda s něčím. Fuj. Co na to říkáš, dobrý? Adelo. Nic. Máš to naopak. To je blízko. Máš to naopak, ale ty, ten telekohle. Tak to musíš mít. No a tak, takhle. Takhle to musíš mít. Takhle. Teď už to funguje, ne? Jako někdy na těchto urbexech se najdete zajímavé věci, ale pravidlo zní nic neberte, takže neber to, to tam musíme dát zpátky. Opatrně. Jako já si teda myslím, že tady možná nějací bezděláci žijou. To jsou dveře.
Pozor, fanoušku, nechoď tam. Dál už, nechoďte už dál, jo. Ty zase skočí normálně. No, pěkně žíravý už teda ta střecha. Tady spíš asi se něco skladovalo. Aha, tak dobře, dá se tady normálně jít. To kurva prostorný tady nahoře. Ale moc bych ty střeše nevěřil, teda tomu ty podlaze nevěřil, protože kdo ví, jak už je to starý. Je to možný, no. Jako je to tady zajímavý, co si budem. Nečekal bych teda, že tady ještě nějaké věci zůstanou, ale za mě naprostá spokojenost, aspoň nějaký další urbex. Takže nezapomeňte zanechat like a odběr, budu za to moc rád. I finanční podporu. A jo, asi tady toho víc už není, no. Co bych tady ukázal. Co na to říkáš? Je to dobrý? Jo, docela jo. Jo? Tak fajn. No, takže tady to končí už, dá už teda nic není. Já to vidím asi, že bychom se vrátili už zpátky, ne? Tady už teda moc není zajímavýho. Takže asi něco takhle, no. Jinak tady nějakých plno... nějaký těsnění. Nevím, co to tady je. A to spíš asi tak na vodu. Myslíš? Tam se někdo uškrtil. Tak jako, by to bylo zajímavější to video, proč ne, že jo? Pozor, fanoušku. K tomu nechoďte vůbec, protože... Vůbec. Právě. No, protože ta budova už je fakt stará, to už je... Právě. Já nevím. Jako já jsem naposled o tom místě něco slyšel, že prý tady bezdomovci tady byli. Ale... Jako můžu tady jenom říct, že to je na takový malý vesnici na Vysočině, jo, takže asi nic zajímavého. Ale nebudu říkat přesnou lokaci, to prostě, to určitě ne. Ty zajímavý komíny. Radši den. No, to není zrovna moc. To je nějaký motor. Nevím, na trávu. Kdybych se skutky nehejbali, tak by tam ty vlesla, ale... Ale víš co, ono už je tady starý hodně. A může spadnout, no právě. Takový plechový dveře, no. No. Je komín, nějakej, či co tu tady je. No. Nevím. A je další taky pro vás. A to je železné, kurně. Tam asi už není nic. No nic, půjdeme dolů, ne? A, takže to vezmeme dolů. Protože to je skoro jak bobová dráha, tady by se dalo dobře vlastně dolů. Jako za mě naprosto úžasný urbex. No, jako tady teda dole je to nejvíc zařízený. Nějaký nábytek, nějaký knížky tady jsou. To se mi zdá, nebo tam byl dokonce i sklep? No, ten ale zaházený. Jo, tam byl dole sklep, ale ten totálně zahazený. No. A tady byly taky dveře, jsou zatím zamčeny. Tam se dostaneš uvěd dole, tam jsou schody. Mhm. Dole. Mě to píchalo moc, ne? Jo. Co je tady? Jo. Hele, tady jsme ještě ani nebyli. Tady nějaký. Tady byl pokoj. A tady asi spali bezděláci. Proč? Protože tady postala plno flašek od piva. Tam je do banky. Já tam zkusím přelézt. Trochu zasviněnej, ale... Co to je? Hele, starý krajíč na chleba. Ale není na elektriku. Tak si teda si bys dělat si krajeli chleba, fuj. Není moc ale nešel, hejte. No, tak tady spali bez dělací určitě. To bych vám řekl co? Hele, to jste se ani nevšimli, tady ty helmy. Hele, to mají ti, fanoušku, bych to nebral, to je špinavý. Toto měli ti, co byli na koních. A tady krajíč na chleba. Mami, jel by. Pojď, jsou pavuci. No, takže tady určitě.
No, takže to je nic zajímavého, ale tyhle ty knížky jsou dost zajímavé, no. No. Vidíš? No, takže takové knížky tady. Zajímavý to, hodně zajímavý. No, takže to asi všechno z tohoto. No, toto asi tak není moc zajímavýho, ne? A tohle zapíjela. No, to je fanoušku ten sklep, ale tam asi nic nebude. To asi bylo tady dolů, víš, se šlo. Pepa, tam někdo třeba může vzklouznout. No. Ale nevleze zpátky, protože je zasypaný. No nic, tak to je asi všechno z tohoto videa, doufám, že se vám to líbilo. Byl to takový krátký, rychlý urbex. A jo, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like, odběr. A určitě můžete i finančně podpořit, poslat i peníze na můj, no vlastně super díky a tak. Takže řekneš na to něco na konci, jaký to bylo dobrý? No, bylo to strašný, střepy tam byly a wow. No, je to dost nebezpečný. Ale bál jsem se, že se propadnu a... No. Takže to asi něco k tomu. Takže nezapomeňte dát follow na Instagram, na Facebook i na YouTube. A to už ode mě všecko. A ahoj.